Ahoj, ahoj. Vítám dalšího videa. Máme elopaninky. Elopaninky. Jaký? Já nic nevidím. Kde máme nějakou elopaninku? Máme dneska kupřík. Takovýhle růžový krásný. My už jsme jeden měli jednou, už dávno. Takže vám teď ukážem, co v něm je. Ale budeme potřebovat nůžky. Nůžky. Já to udělám. Nůžky. Tak, zkusíme ruškama, jo. A jdem to sundat. Tahej. Jo. Tak se koukněte tady, jo, tam vypadá pěkně. Je tam šumivý srdce. Tady dáme do vody, vyšumí a něco vevnitř bude, tak uvidíte. Takže. Koukněte ty kuličky, to je super. Tak vyndávej na tálku. To je děče. Je, krásný srdíčko. Super. A já ty koule mám rozbalit. No jasný, jdeme rozbalovat. Rozbal koule. Tady máš samolepku, podívej, krásný srdíčku samolepku. Tak vidíme, jaká tam bude elopaninka v tom. Co tam bude třeba takhle? No, necháme se tu překvapit. Máme. Tu už máme tuhle. Jo, máme. No tak jestli je tam tady tahle, tak tu už máme. Tak se podíváme, jestli tam je. Tu už máme. Fakt, je to ona? Jo. Tak tuhle už máme, ale vy ji nemáte, vy jste ji ještě neviděli. Takže vám ji teď budeme ukazovat. Je, ty kuličky jsou super. To, nejde. Kulička, kulička. Tak já ti jaké rozdělám, jo? Jsou tam zipíky? Já to rozdělám. Ještě padají kuličky. Ne. Kde máš kuličku? Mám. Kutáme se, kutáme. Dáme ping. Tak, ukáž, co tam máme. Tady máme ty kutáme kuličku. Píček. Tam je tady jaká kuličku. Tam je něco vevnitř. Tam je něco vevnitř, koukejte. Botičky, krásný botičky. Máme písku. Jo, to je, aby jste nepustila do těch botiček na zádu. A to je ale krásně ten písek, ten celý pašvík, ten písek. Ona to má ráda, ten písek. To krásný botičky. Tak, pojďte botičky nejde. Co máme dalšího? Vyráme písek. No, ten je super. Já mám zase ty koule. No, necháš si ho. Pojď jí nestrpnu. Máš duchu stvrtné. Tak to bude v další kuličce. Taky píček. Taky píček. No, a tam jsou brýle. To nejsou brýle. To bude na tu hlavu, ne? Nějaká čelenka. Jo, tak to jo, máme. To máme. Tak to máme. Už máme. No, ale tamhle ta vypadá pěkně. My máme už takovou poškrábanou. Takováhle krásná. Čepička, to je taková jako... To je super. Čelenka. Čelenka, ale je na ní čepička. A tam už nic nebude. To už můžeš nechat v tom. Takhle se pozbíráme. Tak. Dej si to do kuličky. Takže tady byl modrý písek. Tady byl růžovej. Tady je modrý. A jdeme do další. Myslím, že bude ve všech. Já už si to nepamatuju. Už ve všech. Tak. Ne, těhle nebude, ty jsou lehoučky. Ukaž ty. A tak tam bude, ta je těžká, ta je těžká. Takže ve třech je a ve třech není. Ukaž, jestli je v tomhle, tak je to jasný. Co nám ještě chybí? Co nám chybí? Je. Já mám modré. Krásný modré. Jo, to se ti hezky rozjel. Plavky, my máme plavky. A ty jsi chtěla další plavky, viď? Tak mají zase další plavečky. No vidíš. Takovýhle to bylo vlastně ty plavečky. To je super. Tak to je super. Tak to padají ty plavky.
Nějak taky teda nechtěj. Ty jo, ty jsou super lehky. Tak no a kterou nemáš, vidíš tak? Ukáž, ukáž, co tam máme? No takže tady jsou doplňky. A každý určitě ví, že v tomhle bude co? Hello, paninka je kočička. Hello, paninka je kočička. To je jasný. Uvidíte za chvilku. Máme. To máme taky, no teď jo, tak to musíme mít dole všechny doplňky. Máme takový krásný kočičko. Krásný. A Natálka nám svítí. Ukáž, ukáž, ale. Ukáž to. Jak svítíš. A svítí nám Hello, paninka. No díky, to je ten bordel, co já s tím? Vy tady zase viděli ten náš bordel. Tak ok, co je v tom posledním, já si to nepamatuju. Já vím. Co? Co tam je? Já vím, co ty. Sukně, no jasný, sukinka, ale krásná, modrá sukinka. A teď? A teď? Tyhle už jsou všechny vyndaný. Všechny vyndaný. Všechny vyndaný. Teď vám ukážeme to srdce. Jdeme napustit vodu. Dáme to do toho vlasy. Tak, naléváme vodičku. Jo, tak možná to udáme pod to, aby to drželo pořád. Jo, je to perfektní. Já nevím, kolik vody tam dát. Vím tady někde nějaká ryska nebo něco? Nevím. Myslíš, že to stačí nebo ještě? A zkusíme to, jo? Zkusím to. Takže jdeme rozbalit naše srdíčko. Tak, teď rozbalíme srdce a ono je ještě v jednom dokonce. Ve dvou obalech pro jistotu. Jo, teď se musí celý rozpustit, musíme počkat, až se nám celý rozpustí. Krásnou pěnu to udělalo, to bude boží. Teď ho otočím, na druhou stranu, o, ještě ho je hodně, no, to ještě hodně, hodně. Ještě musíme počkat. Je, mám od toho barevný ruce, dívej. Barevný prst zase, já češím Maria. Ne, já nechci mít barevný prsty, já vždycky... Vždycky mám barevný prsty z tohohle, z Elul panenek, když něco děláme, viď? Tak teď počkáme. Co nám to udělá? A kdo ví, co tam je? Kdo ví, co tam bude? Kdo to ví? Víš to? Tak nám to pověz, co tam bude. Bude tam Elul panenka a bude tam kočička. Ano, a v čem bude? Ona v něčem je schovaná, aby nebyla špinavá od ty barvičky. Srdíčko. Srdíčko, přesně tak, ona bude v srdíčku, proto je to srdíčko, protože vevnitř je plastový srdíčko. A tady ho už můžete kousek vidět, vidíte ho? Tady je, už na to čekáme. Hele, tady už je víc vidět. Super. Ty jo, hele, už se nám to ukazuje, podívej. Už se nám ukazuje srdíčko. Tak ještě, ještě. My potřebujeme Elul panenku. Tak, ty to schválně otočíme. Tyjo, tady toho ještě je hodně. Ještě moje barevné prsty. Čekáme, čekáme, co z toho bude, Natálko. Natálka si tady mezi tím hraje s pískem, taky udělala růžovo-madrej, tady ho můžete vidět, tady. Je, ty jsi udělala dortík, ukáž. Natálka udělala dortík, krásně. Musím dát tady
Lukáš, půjdeme to už trošku odloupnout. Božišmara, ale už nám to trošku jde odloupnout, hele. Jo, já jsem to celý sundala, dívej, tady to je. Tady. Budeš mít barevný prstíčky. Tady. Jo. Vem si to. Tak, dej to do vody. A... ale ty máš pěkně barevný prsty taky. Tak, to potřebujeme. Potřebujeme se zbavit. Nějaký kapesník, vy? No. To nejde sundat. Nejde, no. Budeš mít teď barevný. Co jsem ti říkala, že budeš mít barevný? To nejde sundat. Teda, teď je to ještě víc. Jošiš, já mám ruku úplně modrou. Vidíte, jako mám ruku modrou. No, ono to není tak vidět na tom videu. Fakt ne. Vypadá hrůzo strašně. Tak, třeme srdíčko. Ale je to fakt vidět, podívejte, tuhle tu barvu máme na rukou, přesně tu. Na tom videu to není tak vidět, ale my ji tam máme. Veď, Natálko. Tak, teď vám to ukážem. A jdeme rozbalovat. Tak, teď vám ukážeme srdíčko, co v něm je. Tam bude, co tam bude? Ty jsi říkala, veď, Natálko. Ahoj, paninka. Je to trošku mokrý. Ale to nevadí. Tak, já to trošku natrhnu. Počkej, tady bude to. Takže, máme tam takovou krásnou ahoj, paninku. No už ji máme. Já myslím, že tady bude... nebo kočička. Co tam bude? Tak on nám taky bude. Nám taky mění barvičku ve vodě. Mění barvy. A ona taky mění barvy, protože to tady je. Mění barvy. Mění. Takže jdeme zase k umyvadlu. Pod studenou vodou. Jo, ukaž to. Hele, ještě pořádně. Tyjo, co to má na sobě? Plavky. Aha. Ono to chlamem myšle. Tak to tam dej pořádně. Tak, hele. Tak. Jo, teď je to krásně vidět. Vidíš to? Krásně. A ještě dáme pejska. Co nám dělá pejsek? Jo, tak tady krásně vidět. Super. A teď dáme teplou vodičku. Hele, už to tam není. A už je zase oblečené. A už je zase oblečené. A teď. Teplou. Ale to má nic. Super! Tak, už se můžeš oblíct, ne? Oblečeme jí sukinku. Tak se teď rozmyslela do sukinky, jo? To je lepší, budeme mít i botičky k tomu. Tričko. A tohle srdíčko zbyde. Můžete si do toho potom něco dát. Halo, paninky. Třeba, my tam oblečení. Máme, my tam máme co jsme tohle dali. Boty tam máme, boty jsme tam měli. A tady to máme oblečení. Jo, my to máme tohle oblečení. Tady dáme tričko. Dáme sukinku. Sukinku. Pek, botičky. Já ti poradím. Tohle je levá.
Tak ukáž, já ti to. A já dám kolonku. Tak je čelenku. A pejček? Co pejček? Kolonka. Krásno. Hello, paninku. A pejčka! Pejček v plavkách, jo? Pejček v plavkách. Ne, Karla, to ty dosta tak krásný. A ty pak máte fakt dobrý. Tak jo, ahoj. Ahoj.